Red light active. Když jsem poprvé slyšel o tom, že má být natočen seriál Continental ze světa Johna Wicka, byl jsem nadšený. Myslel jsem si totiž, že seriál bude pojednávat o tom, jak tenhle hotel vlastně někdo založil. Čí nápad to byl postavit hotel, ve kterém se bezpečně schází různí členové podsvětí? A jak vznikl systém mincí? Tak přesně na tyhle otázky vám seriál odpověď nedá. Ve skutečnosti se děj seriálu odehrává v 70. letech a pojednává o tom, jak se u hotelu nachomítl samotný Winston, kterého všichni známe z Johna Wicka, a následně i o jeho seznámení s Sharonem. Pak si ale položíte otázku, proč se tedy seriál jmenuje Continental i přesto, že hotel je vlastně to poslední, o co tam jde? A odpověď na ní je vlastně velmi jednoduchá a skládá se z další otázky. Jak by se seriál měl jmenovat jinak? Continental je jedním z pojmů, který utkvěl v hlavách fanouškům série Johna Wicka a pojmenovat po něm celý seriál je vlastně marketingově ten nejjednodušší tah. Seriál začíná v bodě, kdy Frankie, což je bratr Winstona, uloupí z Continentalu přístroj na ražení mincí a následně zmizí. A v ten moment je následně do děje vtažen Winston. Je unesen a přivlečen do USA, kde se opět po čase setkává s Cormacem, což je nynější ředitel hotelu a hlavní záporák. Jak už bylo řečeno na začátku, tak tou hlavní postavou seriálu je tady Winston. Ve filmech stvárněný skvělým Ianem McShannem a v seriálu výborně podaný Colinem Woodellem. Příběh se netočí však jenom okolo něho. Máme tu několik dalších postav, které hrají sice vedlejší roli, ale pro chod seriálu jsou neméně důležité. Detektivka Da Silva alias KD, mladý Sharon, Winstonův bratr Frankie s jeho ženou Jen, Lou a samozřejmě záporák a ředitel hotelu Cormac stvárněný nikým menším než Melem Gibsonem. Seriál je vlastně velmi krátký a dlouhý zároveň. Krátký proto, že má pouze 3 epizody a dlouhý naopak proto, že každá vydá za celovečerní film. Stopáž jedné epizody je totiž průměrně 1,5 hodiny. Jestli je to málo nebo dost, je spíš na vašem posouzení, nicméně z mého úhlu pohledu to nebyla velká překážka k tomu, abych seriál zhlédl velmi rychle. Seriál hodně sází na to, že se na něj budou dívat fanoušci série Johna Wicka, takže je zde samozřejmě spousta akce, bojové scény a sem tam nějaká hláška. Nicméně při bližším prozkoumávání si začněte všímat, že seriál zkrátka nemá rozpočet filmu. A když už se něco děje, tak sází na rychlou a zběsilou akci, při které si zkrátka ani některé věci nevšimnete a mnohdy si jich ani všimnout nemůžete, protože je zahalena pod rouškou tmy. Johna Wicka zde tak trochu zastupuje Winstonův bratr, což můžete vidět hlavně při bojových scénách nebo když detailněji zkoumáte přebíjení. Mace je v mnoha ohledech ženská verze Laurence Fishburna a tak podobně. Seriál zkrátka sází na archetypy, které už diváci znají, ale nepřidávají nic navíc, což pak spíše podkopává výsledný dojem z celku, protože u seriálu máte zkrátka mnohem více prostoru experimentovat, než u jednoho filmu. Z negativ postav bych si ještě dovolil vypíchnout samotného záporáka Cormaca, protože Mel Gibson má rozhodně navíc, než se jen v každé druhé scéně naštvat a zabít nejbližšího člověka, co stojí vedle, a pak jednoho ze záporáků dvojčat, které zbytečně vypadá až moc goofy a při pohledu na něj se zkrátka neubráníte přirovnání s Lordem Farquaadem ze Shreka. S konzistencí epizod je to taky na pováženou. Hned u první epizody jsem našel pár děr ve scénáři, které mi prostě pořád nedávají smysl a jsou tam jenom proto, aby se děj mohl pohnout z místa. Ku příkladu pamatujete si, jak jsem na začátku říkal, že je Winston násilně vtažen do USA? Důvod jeho únosu byl, aby Winston našel svého bratra a předhodil ho Cormacovi. Winston to odmítne s tím, že se s bratrem dlouho neviděl a nemá tušení, kde by mohl být. To zní docela logicky, že jo? Ale co udělá Winston hned po tomhle rozhovoru? Začne po něm pátrat. A jeho následný argument, proč vlastně Frankie ho hledá, byl ten, že ho chtěl varovat a že když ho našel on, tak ho oni najdou taky. Ale proč teda unášeli Winstona, když si ho přece najdou sami? A před čím ho varovat, když on přece ví, že po něm jdou? Kvůli potenciálním spoilerům další zmiňovat nebudu. Můžeme se o nich pobavit v komentářích, ale určitě chápete, kam tím mířím. Za to třeba u 3. epizody už krásně poznáte, že seriál je spin-offem Johna Wicka. Spousta akce, destrukce a zvlášť v těch momentech, když už seriál začíná jít do úplných absurdit, stejně jako filmy. Průběh seriálu je ale víceméně takový, jaký byste očekávali po zhlédnutí první hodinky. To, co je pak rozhodně propracované na výbornou, jsou jednotlivé scenérie. Od špinavých ulic přes samotný hotel až po interiéry jednotlivých lokací. Rovněž potěší vybraný dobový soundtrack, u kterého budete mít chuť vrtět boky pokaždé, když začne hrát. Takže jaký je tedy závěr? Vyplatí se na seriál podívat? Odpověď je ano. Seriál rozhodně není žádné mistrovské dílo, ale to nebyl ani první John Wick. A kdo ví, třeba nás tvůrci obdaří dalšími sériemi, protože seriál si udělal prostor pro pokračování, kdyby k němu mělo dojít.
A stejně jako druhý John Wick dostal zelenou až po prodeji DVD prvního dílu, protože na sebe v kinech nevydělal, tak možná právě tenhle seriál na vás čeká, až si zkusíte Amazon Prime za 79 korun. Continentalu ze světa Johna Wicka tedy dáváme lehce nadprůměrné hodnocení a doufám, že příští projekt ze světa Johna Wicka už dopadne lépe. I need guns. Lots of guns.